Zdar lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska si odjedeme benče, pak nějaký tlaky nad hlavu, dáme si nějaký ruce lehký, ukážeme si, co nám novýho přibylo v gymu, projdeme to zase. Mám tady v podstatě dvě novinky, ne tři, ale tak dvě a půl novinek. A ukážu vám nějaký věci, jak teďka jezdím benče a to bude pro dnešek nejspíše. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Jsme rozehřátý. Začínám benchem, půjdu postupně, půjdu prázdnou osu, 60, 100, 140, 180, 200, uvidím, jestli půjdu dneska výš. Jezdím teďka systém 5x5, 3x3 podle toho, jak se cítím, jak jsem odpočatý, mám přece jenom teďka odpočinkovou fázi. A snad, když půjde všechno dobře, tak jak otevřeme, tak bych rád zahájil v červnu přípravu. Tak ještě bych vám chtěl všem říct, že si strašně chválíte Weight2Hell, jsem za to strašně rád. Spousta teďka sportovců, co mi psala, tak se zhruba posunula v průměru o 10% za 3 měsíce, což je prostě strašný progres za strašně krátkou dobu. Co bych tomu jakoby řekl ještě, co se týká nějakého online coachingu a tréninkových plánů. Sám jsem zažil na vlastní kůži, kdy jsem měl speciálně sestavený trénink od online trenéra, který měl vlastně dalších asi 6 jeho svěřenců. Takže byl bych k tomu skoupej. Easy. Gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. Maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Já jsem se tady málem zabil, on tady budu kázat, jak se to má dělat a pak tady málem umřu. Když jsme se dělali zpětně na video, tak vlastně jak jsem odkládal tu osu, tak se to odkružilo, vyskočilo to ven. Zaplet pán Bůh, nic se mi nestalo, buďte opatrný, nedávej to tam takhle na hulváta a jedeme dál. Nesmyslná suplementace, jak mě bylo psáno posledně v komentářích. Trénink bez LB jakoby nebyl. 10 kg, pojedeme systém 3x3. Kdyby to bylo nějaký extra lehký, tak to posuneme na 220, ale zůstaneme dneska nohama na zemi. Už jednou se mi málem něco stalo, že 210, 3x3 pracovní série. Máme za sebou benče, kdy jsme jeli 3x3 s 210 kg. Pak jsem si dával 170 po 8 opáčkách. Teďka si dáme nějakou pumpu na šikmý bench. A budeme zhruba nějakých 12 opakování po 5 sériích. Namažeme nějakou krev. A pak si dáme ještě jeden cvik na prsa. To bude všechno a přesuneme se na ramena. Have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream. Live it right, that's the theme. Every night, got a team. I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay. Máme za sebou prsa. Teďka si dáme 3 cviky na ramena. Půjdeme axel formou military pressu. Pak si dáme rozpašky a ještě jeden cvik na multipressu, co vám ukážu, co jezdím na ramena. Pak si dáme 3 cviky na triceps a budeme mít dneska všechno hotový. Pak nějaký lehký kardio a jdem domů konečně. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream. Live it right, that's the theme. Every night, got a team. I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, it's a dream. And I pray as a team. One day, it'd be me. If I want it, then I'll get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I'll win it. I'm just saying, I'm just saying. Já vám ukážu svůj vlastní cvik. A vlastně můj cvik. Všechny cviky by byly vynalezený dávno přece. Takže, to know-how spočívá v tom. Sednu si takhle na bok, sejdu dolů a vyjedu nahoru. To je celý. Akorát se musím dát nějaký kotouče. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now. Ještě tady budeme mít takovou suvku v tréninku, dneska dorazil airbike. Můžete se těšit tady na nějaký challenge v tom. Tak jsme to zkoušeli s klukama, 51,9 byla největší rychlost, takže dáme si tady nějakou challenge. To bude nástěnka a uvidíme. Never gonna beat me, look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a line. A tímhle tím způsobem se vlastně budu snažit vám takhle dát nějaké novinky, co sem dáme nebo nedáme, abyste byli neustále v obraze a věděli, na co se můžete těšit. Expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession, all in his possession. You got the retention, I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, oh! You could try to play it, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they drive the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave. Tohle je závěr dnešního videa. Viděli jste 3 cviky na prsa, 3 cviky na ramena, 3 cviky na triceps. Je to teďka takový light, jo, nikam se nechystám, je to spíš jenom takový udržovací trénink. Přemýšlel jsem, že bych se zúčastnil závodu na Slovensku vnitře. Bohužel to není pro mě teďka reálný, abych se v nějaký dostatečně reprezentativní formě dostavil, ale myslím si, že na podzim přijdu a bude to hodně zajímavý. To bude všechno, děkuju vám za vaši pozornost, buďte schovývaví, je to všechno v začátcích, takže nebude to úplně perfektní. Každopádně děkuju vám za vaše komenty, ať už jsou pozitivní nebo negativní. Už jsme opravdu na samotném závěru, nezapomeňte slevový kód EASY15 FITPRO, ušetříte nějakou korunu, zároveň mě tím podpoříte. Další věc, kterou bych vám chtěl říct, je ještě nebojte se psát o Way2Hely, fungují, jsou super, lidi si na to nedají dopustit, 10% za 3 měsíce, kdo vám to nabídne. Samozřejmě like,
odběr, sdílet a to bude dneska všechno. Budeme se snažit vydávat trošičku častějc, tak to sledujte. Díky za pozornost, čus!